Pojďte se s námi podívat do sousední obce Chvatěruby, která slavila významné výročí. První historická zmínka o Chvatěrubech pochází z roku 1141, kdy Ida, příbuzná knížete a krále Vladislava II., věnovala Chvatěruby duksanskému klášteru. To sice znamená, že Chvatěruby už tu museli být dlouho předtím, nicméně písemně doložen je až tento okamžik, takže věk obce se počítá od něj. Starosta Chvatěrub František Derfl přivítal na oslavách všechny obyvatele obce i významné hosty a připomněl důležité mezníky v historii obce. Zmínil se také o básníku Karlu Hynku Máchovi, který ve Chvatěrubech často pobýval a má zde svou pamětní desku. Zámek ve Chvatěrubech, stojící na místě bývalé tvrze, je dnes v soukromém vlastnictví a probíhá tu statické zajištění objektu. Účastníky oslav pozdravil také biskup Václav Malý. Popřál zdejším občanům příjemný život v obci, rozvíjení přátelských sousedských vztahů a další úspěšné zvelebování obce. Následovala mše svatá v kostelíku svatého Petra a Pavla. Společně s biskupem Václavem Malým koncelebroval nový duchovní správce kralupské farnosti Michal Antony Bátor. V průběhu kázání zaznělo mnoho hezkých, upřímných slov, ale také myšlenky o příčině současné nedobré nálady ve společnosti. Lidé jsou příliš často soustředěni na sebe, na své pocity a nálady. Panuje mezi námi napětí, vzájemné odcizení. Biblické texty nám naopak ukazují, že máme být sdílnější, otevření a v případě potřeby dokázat pomoci. Udržovat přátelské vztahy se sousedy, ne se uzavřít do izolace svého obydlí. Po mši svaté následovalo svěcení krásně zrenovovaného kříže na Chvatěrubském hřbitově. I zde, stejně jako na návsi, hrála pro zpříjemnění oslav kralupská žesťová kapela. Kříž je základním symbolem křesťanů. Symbolizuje Krista, který se obětoval za lidstvo. Spojuje dva protiklady, nebe a zemi, světlo a tmu, život a smrt. Je také znamením zmrtvých vstání a věčného života. Počasí chvatěrubským oslavám příliš nepřálo. Přesto se lidé pomalu přesouvali do turistického centra u řeky, kde již bylo připraveno bohaté občerstvení, prodejní stánky, skákací hrad pro děti a pestrý kulturní program na celé odpoledne.